Dobrý večer, vážení přátelé. Jak jistě víte, dnesním hostem Studia Beta Svobodného rádia je energetik, ekonom a odborník přes energetiku pan Vladimír Štěpán. Pane Štěpáne, vítejte u nás opět po čase na vlnách Svobodného rádia a přeji krásný a dobrý večer. Dobrý večer. Pane Štěpáne, my jsme zaregistrovali na té demonstraci, která byla na Václavském náměstí 11. března, tak poté ten incident u toho Národního muzea, kdy tam byl v podstatě, se do toho zapletl pan Ševčík. Já jsem s panem Ševčíkem hovořil, on teda říkal, že nemá teď naprosto čas tady vystoupit, ale že až to trochu pomine, takže tady určitě vystoupí. Ale on mi říkal, že šel jenom okolo spolu s panem Michalem Semínem, který mi to tady v rádiu minulý týden potvrdil, a tam se na něj obrátil ten zmlácený muž, který nebyl z Prahy, o pomoc. A co se potom z toho dělo, tak to bylo naprosto nechutný a dokonce rektor ho vyzval, aby abdikoval, já nevím, co ještě. On to tady odmítl, pan Ševčík, ale já jsem naprosto nechápal, co proti tomu mají a lžou, protože oni tam řekli, že tam bylo asi 524, možná o něco víc podpisů na odvolání, ale že tam bylo 20 tisíc podpisů petici, aby tam zůstal jako děkan, to už se nikdy neobjevilo. Vy jste napsali s panem Jandejskem a panem Noveským děkanovi, teda pardon, rektorovi Dvořákovi Vysoké školy ekonomické otevřený dopis. Můžete nám říct, o co v tom dopise šlo? Já to teda znám, děkuju za něj, ale našim posluchačům, o co šlo a co vás vedlo k tomu, že jste se na něj obrátili tím otevřeným dopisem? Tak ono pod tou peticí už dneska je 43-44 tisíc podpisů, pokud vím. Jo? No já jsem to neviděl přesně, ano, ano. No, no, ale ta podstata věci je taková, že my, když sledujeme, jak se vyvíjí česká ekonomika, když se bavíme o vysoké škole ekonomické, tak jsme došli k názoru, že my máme nejvyšší inflaci v Evropě, nejvyšší ceny energií, nejrychleji se zadlužujeme, ale máme i nejvyšší výskyt závažných onemocnění, máme několikanásobně vyšší ceny zboží v obchodech než okolní státy, až čtyřnásobně. Hmm. Toto jsou výsledky naší ekonomiky po roce vlády Petra Fialy. A teď si vezmeme vysokou ekonomickou, kde by měly být ty mozky, které toto řeší, upozorňují, reagují a tak dále. A jediný, na co se zmohli, je, že kritizovali docenta Ševčíka za to, že vystoupil na demonstraci 3.9., jak uváděli, a potom tedy za tam ten incident s tou ukrajinskou vlajkou. Jo? A my jsme napsali, ale pane rektore, uvědomte si, že to jsou naprosto okrajové věci, to, co vy říkáte, že prostě tam se sešlo nějaký počet lidí a řešila se vůbec, vy se s tím jako škola nemáte vůbec co zabývat. Vy se zabývejte tím, co docent Ševčík říká v té ekonomice. A on tady upozorňuje právě na ty nedostatky té krize, která nás žene doslova do bídy a do katastrofy. On na to upozorňuje. Ale o tom ani slovo v reportáži České televize 19.3. Ani slovo o tom, co říká, ani slovo o těch odbornících. Když už mluvili o té demonstraci 3.9., tam hlavní program obstarali odborníci. 5-6 odborníků tam bylo. Každý mluvil 10 minut. Tak co tam vykládají o všelijakých proti putinovských webech a já nevím, jaké nesmysly. Takže my jsme jako vyzvali pana rektora, ať zanechá akci proti panu Ševčíkovi, ať se soustředí na to, co dělat má, za co odpovídá, protože za co bere naše peníze z daní, za co je bere, aby právě v těchto těžkých dobách soustředil ty kapacity na vysoké ekonomické
a pomohlo tu krizi vyřešit, ale oni neudělali vůbec nic, nikdo v novinách nic nečet z mých známých o tom, že by vysoká ekonomická řekla, za prvé jsme v krizi, za druhý budeme ji řešit takto. Nic. Nic. Takže to nám vadilo, tak jsme ho vyzvali a říkali z pana rektora, říkáme, hlejte, a když i ty študáci to opakujou o těch protiruských a podobně, tak my přijdeme na, jako Jandejsek, Noveský já plus další, přijdeme na vysokou ekonomickou a tam si to vyříkáme s vašima studentama, s vámi, se všema těma obhájcema tohoto stavu. Takže to bylo jako důvodem pro tento dopis, že ať ta ekonomická neřeší nějaké věci z našeho pohledu okrajové. Samozřejmě nás to taky, nám to vadí, co se tam dělo kolem docenta Ševčíka, že jo? Ale řešme tu podstatu věci, že tento stát může zkrachovat, že tento stát prakticky má ty nejvyšší ceny ve všem, je nejhorší ve všem. A vláda vidí jediné řešení, a tady ta ekonomická zase selhala, zvyšování daní, nebudeme zvyšovat tolik důchody, jo, a odbouráme všechny možné výhody, které mají. A toto dělá stát a nic jiného nedělá. Stát nemá žádnou koncepci, nemá žádný východisko z krize. Takže to nás jako tak trošku nadzvedlo a proto jsme napsali tento dopis. Víte, pane Štěpáne, on tady byl u mě, docent Valenčík, taky ekonom z podobné školy, ale soukromé univerzity. A on tady veřejně prohlásil, že kromě Národohospodářské fakulty, kde je děkanem právě pan docent Ševčík, tak všechny ostatní fakulty nestojí za nic. A to je odborník. Docent Valenčík se zná se mými kantory ostatními, že nestojí za nic. A naopak, on byl členem té komise, když se tam probíraly disertační práce studentů pana docenta Ševčíka. A dokonce tam ty ostatní nestály z těch fakult za nic. Ale tady byli dva studenti, jejichž práce oni ohodnotili velmi vysoko na bázi vědecké práce, doporučili to mezinárodnímu nějakému konciliu k tisku a to je všechno práce docenta Ševčíka. Takže ten rektor a ti, jo, a navíc, že tam zatím jsou neúspěšní studenti, navíc ne z jeho fakulty, ale úplně z jiných fakult, takže tady je jasný záměr, politický záměr, umlčet člověka, vysokého odborníka, který neříká to, co se má od něj slyšet, ale říká pravdu. No Nemyslíte? tak tohle to je, bych řekl, další věc, další tenhle problém, jak jste řekl. Já se přiznám, že když jsem absolvent vysoké ekonomické, tak nejsem schopen teďka posoudit, jak tam pracují ty jednotlivé fakulty, jo, ale také jsem slyšel, že právě ta fakulta vedená docentem Ševčíkem je nejlepší, ale budiš, no, tak nekritizoval bych ty ostatní, dejme tomu, ale taky tam asi budou někteří dobří a nebo i nadprůměrní, ale skutečně to, že ta vysoká ekonomická se zabývá právě jenom docentem Ševčíkem z toho pohledu, že si dovolil na demonstraci vystoupit. Vezměme si, že my víte, že jsme to tady u vás taky probírali, že my jako odborníci více než rok zkoušíme navrhnout vládě, popsali jsme příčiny krize, její hloubku, jaký jsou nástroje řešení. Řekli jsme, že to i uděláme. Bombardujeme jako vládu s tím. Vůbec vláda nereaguje, nepřijímá žádná opatření, stále prohlubuje tu krizi. Takže se s ní nedá komunikovat. A vlastně s ní můžete komunikovat jenom na těch náměstích. Kde jinde, když nekomunikují? Jo? Když se udělá v poslanecké sněmovně seminář energetický, my tam vystoupíme, tak tam není ani jeden poslanec vládních stran, za co ty lidé berou peníze. Za co je berou. Takže tam je otázka úplně jiná. Jako jo, jak to v tomto státě vypadá, že prakticky vláda nedělá nic. A tak, jak bylo řečeno, a že máme nejhůře řízenou ekonomiku na světě, tak se nemůžeme divit docentovi Ševčíkovi, že se na to nemohl dívat. A kam jinam měl jít, když má ty studenty, ale
potom se nedostane do novin, do televize, stejně jako my, no tak prostě vystoupí na tom náměstí. A to, že v jaké krizi ta naše ekonomická je, aby, že to netvrdíme jenom my, tak na to jsou takové dva důkazy. První, Evropská komise 16.2.23 napsala, česká ekonomika je odstrašující případ. Banka Nomura udělala studii, ve které upozornila, že Česká republika se řítí do strašlivé katastrofy. Teď jsme slyšeli Volkswagen. Volkswagen se stahuje z České republiky, protože mu Česká republika nemá co nabídnout. Tak oni nám prodávají třikrát dražší plyn, než ho nakupujou. A my za to, že ten plyn kupujeme, což vláda Petra Fialy radostně sem přinkla Německu a nebudeme brát od nikoho jiného, i když celá Evropa bere energie z Ruska, není to pravda. Všechny ty státy budou buď to ropu, plyn, uhlí nebo něco, včetně USA, napřímo jako Švýcarsko, Rakousko, Itálie potrubím, nebo LNG z Belgie, Holandsko, Německo a tak dále. Francie, taky Španělsko, Portugalsko, jo. Ale my nebudeme mít ani kubík levné energie. Já myslím, že a my jsme došli právě k tomu, že tato vláda toto dělá úmyslně. A dneska už jsme řešili s právníky, jestli to, co dělá vláda, není trestný čin a došli jsme k názoru, že ano. Když si to vezmeme i na jiném příkladě, jak zastropovala cena, vláda ceny energie pro odběratele. Zastropovala je dvakrát až třikrát výše než ve všech ostatních státech, za což zaplatíme několik set miliard korun za energie více než odběratele v jiných státech. A nemá to ničím podložený. Jo? A to, že jsme říkali, snižte to na polovinu, je teďka potvrzeno poklesem cen plynu a elektřiny na burze. Oni to zastropovali úplně špatně a do dneška s tím nic neudělali. Dokonce pan Sikela vyhlásil, že od 1. ledna 2023 žádný obchodník nesmí dát cenu pod tento cenový strop nesmyslný. Neboli došli jsme k názoru, že budeme žalovat jednotlivé členy této vlády a podáme na ně trestní oznámení, protože oni se také musí chovat jako řádní hospodáři, když nic jiného. Oni jsou odpovědní za svoje rezorty, za svoje činy, za svoje hlasování. To znamená, že trestní oznámení je na místě a začínáme na tom pracovat. Máte pravdu, potvrzuji z osobní zkušenosti. Nám končí doma nasmluvaná cena elektřiny od ČEZu a už nám přišel dopis, že nám budou, teď když se všude v Evropě snižují ceny energie elektrické, tak ČEZ nám oznámil, i když má miliardové zisky a dávají si 100 milionové odměny, tak nám oznámil, že nám budou zvyšovat podstatně cenu energie elektrické. Tak to je jeden z ukazatelů, které já jsem četl jsem takové povídání o tom, že Argentina se řítí už ve své historii do třetího ekonomického státního krachu. A tam byly ukazatele, které k tomu vedou a z 10 ukazatelů, 8 ukazatelů je shodných, to tam bylo napsáno, s Českou republikou. Pane Štěpáne, neřídíme my se úmyslně vedení touto vládou, a to je to úmysl, já jsem taky o tom přesvědčen, do krachu státního rozpočtu, to znamená, nevyplácet dávky, nevyplácet, žádné mandatorní výdaje by se nevyplácely. Není tohleto úmysl a úkol téhleté vlády? Pane Štěpáne, to je moje otázka. No, to je to, k čemu jsme právě došli, že toto není náhoda, že tak neschopný nikdo nemůže být. Jo? Jako oni nás pomalu každý týden zahlcují nějakým opatřením, které nás poškozuje a říkají, to je z Evropské unie a tak dále a další a další a další a pořád každý týden. A přitom na druhou stranu píšou v novinách, jak jsou tady všichni šťastní, jak se máme dobře a tak dále. Jo? A to přesně vidíte, že oni skutečně zcela úmyslně vedou tento stát do skázy. Já, když se teď bavím s majitelama firem, ani jeden není, který by řekl, já tady zůstanu. Všichni říkají,
Já jdu do Uruguaje, já jdu do Číny, já jdu do Alžíru, já jdu do Spojených států amerických, tady nikdo nezbyde z těch průmyslů. Jestli s tím něco neuděláme, tak nám tady tato vláda zlikviduje veškerý průmysl. Jo, to jsou jako jednotlivé případy, jako jo, tak do Alžíru, ano, je tam plyn za 6 korun, u nás za 25, že jo, když si to vezmete, 4-násobně vyšší a tak dále, jo, to znamená, to pro ně, to jsou firmy třeba, jako tak je několik, že mají zastoupení v 60 státech světa, tady měli pobočky, které krásně vydělávaly, my jsme měli nejnižší ceny energií v Evropě, Čína měla nejvyšší, teď se to obrátilo. My díky vlastní hlouposti necháváme Čínu, aby nakoupila levný ruský plyn, třeba i to LNG, no a pak nám ho prodá, už není ruský, jo, Ano, přes ano. nějaké překupníky. A teď ještě máme levnou ropu, protože máme ten ropovod Družba a už vykládají o tom, a oni to vždycky na šikovně, nesmíme dovážet fosilní paliva a tak používat, jo. Je to úplný nesmysl, jako množství nebo ty objemy těch fosilních paliv, zejména plynu, rostou raketově ve světě. Jo? Takže jako tady ta revoluce s obnovitelnými zdroji se koná jenom u nás, v Evropě. Jo? To je prostě prohloupé, tohle to, když vykládají. Jo? Takže to skutečně zcela jednoznačně vede k tomu, že Česká republika, potažmo celá Evropská unie, ale zejména Česká republika, se řítí opravdu do strašlivé krize, jestli s tím něco neuděláme, jestli teď bude ta demonstrace SPD v Ostravě 29. pak bude Rajchlova nějak koncem dubna. Já jsem nechtěl chodit na demonstrace politických stran, protože my jsme nezávislí a chceme to říkat třeba jinde, ale půjdeme 100% do té Ostravy to tam říct a naplno. Co si myslíme o této vládě, a to jsem tady vám taky navrhl. První část si to vysvětlíme, co se děje, a druhá část, pojďme se pobavit, jak se té vlády zbavit. Jakými nástroji to lze, jo. To by mě docela zajímalo, jestli čtenáři něco vymyslí, jo, to nechme na tu druhou část, ale ta první část, to je, si myslím, úplně jasné, že jako jsme se dostali do takové fáze, kdy vlastně ten deficit státních rozpočtů, toho státního rozpočtu, ten nárůst a tak dále, ten nejrychlejší, se bude dále a dále prohlubovat a není z čeho brát, protože teď si veme jenom tvrzení ministra Stanjury, tak to je ministr financí, a on vám řekne, já musím sebrat lidem veškeré úspory, aby se rozhýbala ekonomika. No, nejsem si jistý, že vyštudoval základní školu, protože jestliže někdo toto řekne a k tomu teď došlo, že odčerpal ty úspory, tak se nerozhýbala ekonomika, ale jsme v nejhlubší recesi z celé Evropy. Zcela logicky. Lidi přestali nakupovat, protože na to nemají. A když kupují, tak něco za poloviční cenu. Náš prezident jezdí do Polska levně nakupovat. No, lidi to dělají taky zcela logicky, takže tady vlastně tržby našich obchodníků klesají, průmysl nám zaniká pomalu, teďka zatěžují majitele domů, že jo, těmi jednak vysokými ceny energií, ale potom tedy připravili i to, že jako další návrhy, že budete platit emise z každého domu, tam bude nahoře nějaký dron, vy budete mít čidlo na domu, to vám změří, jaký máte emise z vašeho auta, které stojí v garáži, z vašeho kotle na plyn, jo, a za to budete platit a potom povinně budete muset také rekonstruovat dům, jo. A to jsme zase u toho, že co vlastně ta vláda zase dělá. Když bych řekl, chci snížit emise, tak bych vzal, už jsme to říkáme rok, vemte těch 100 miliard z Evropské unie, nedávejte je do fotovoltaiky, dejte je těm lidem, ať si zateplí ty baráky. Dotujte fabriky, které vyrábí polystyren a další, bych řekl, komponenty a budete vidět, co jako se dokáže. Ušetříme 30, 40 nebo až 50%, někdo napsal, té energie, ušetříme i emise. Když to dáte do obnovitelných zdrojů,
tak si tak maximálně posvítíme, protože si s tím nezatopíme, a to jenom půl roku, když Ano, svítí ano, slunce. ano, přesně tak. A protože ty zdroje nesvítí, musí se používat staré uhelné elektrárny, jejich účinnost výrazně klesá, jejich emise stoupají, takže rakovina, to jsou příčiny vážných nemocí. A toto tato vláda dělá místo, aby skutečně se zamyslela nad tím, co říkáme, a řekla Evropské unii, tak podívejte se. Tak co chcete? Buď to chcete administrativně zvýšit podíl obnovitelných zdrojů, zejména solárů, pak ale se zvýší emise. Podívejte se na Německo. V roce 2021 i 2022 měli přes biliony, biliony dotací, měli vyšší emise než v roce 90, kdy tam obnovitelné zdroje neměli. No není to snad důkaz, k čemu to vede. Ano. Jo. Takže tady přesně vidíte, že ta vláda tyhle ty nástroje, jako ty cíle toho Green Dealu a cíle naší vlády, a nevím, jestli je to pravda, ale údajně naše vláda, když se to schvalovala na Evropské unii, tak odklepla, přitom ví, kolik tady máme domů, kolik set tisíc je úplně nezateplených, odklepla tuto povinnost pro ČR. Žádný protest, odsouhlasila, bez problém. Co s touhle vládou můžeme dělat jiného, než se jí zbavit? Ale jak, pane Štěpáne, to je ten No to je ta problém. druhá část, co si nechme na tu druhou část jako našeho rozhovoru. Nějaký návrhy máme, teď stále více těch návrhů je. Probereme to tedy později, ať zkusíme tedy dotáhnout takové ty odborné věci. Jo? Protože tady, jako bych řekl, ještě bych chtěl upozornit na takovou tu faleš České republiky, ale Evropské unie celkem, ale hlavně České republiky. Jak jsem vám říkal, 100% ruského plynu nebo 100% spotřeby Rakouska je ruský plyn, celých 100%. Převážná většina Švýcarska, Itálie, jo, nemluvím, ale tam ten jich, jak je Řecko, Bulharsko a tak dále, všechno ruský plyn, jo, ta jižní Evropa, Srbsko a tak dále, jo, ale tady stát dokonce brání, aby naše firmy obchodovaly s Ruskem, přitom pan Zelenský z Ukrajiny řekl, vy jste vlastně, ty západní firmy se měly stáhnout z Ruska. Stáhlo se jenom 9% Ano, firm, ano. všechny ostatní tam zůstaly. Jaké tam zůstaly? České a slovenské a podobných států. Ty západní si tam užívají dál a rozšířají výrobu. Co nám tady lžou, ta vláda, co nám lže Evropská unie? Co to je za komedii? Celý Green Deal nevede ke snižování emisí, ale zvyšování. A všechno to vede ke zvyšování cen energií plus ty další nesmyslné požadavky, jo, a nesmyslné nástroje, které používá. To je každý týden něco. S něčím přijdou. Jak jsme se bavili v tom zemědělství, totální katastrofa. Prostě ten chov domácí drůbeže zakázat. Jo. Teď zákaz topení dřeva v krbech. My tam máme v té naší skupině odborníků nově jednoho specialistu na lesnictví a on říká, já vám dávám návrh. Kdybychom vzali polovinu přírůstku dřevní hmoty v ČR, tak 1 milion domácností si s tím zatopí celou zimu. 1 milion krát 3, 4. Téměř třetina nebo polovina obyvatel. Jo, s tím vytopí. A když budou používat tvrdé dřevo, které bude ještě vyschlé, tak potom ta účinnost takových krbů je 80% nebo i více. A jaká si myslíte, že účinnost tepláren nebo ty, které používají uhlí, elektráren, 30-35%? A to běží dál. Jo. Takže kdybychom vzali to, že zateplíme domy, necháme lidi topit nějakou dobu, než opravdu ty obnovitelné zdroje budou účinné, tím dřevem, využijeme naše lesy, ale tady se šíří pověst, že tedy naše vláda předá lesy do správy Evropské unie, že jim je tam převede, aby si s tím disponovala, jak chce. To snad Jo, ne. člověk už neví, co je pravda, cože? Já jsem to nikdy nečetl a říkám, to snad není No, možné. no říkaj, no, takže jako je to pravda nebo ne, že jo? Ale my tady čteme, když teda se bavíme zrovna o tom dovozu toho plynu a tak, proč teda odcházejí ty naše firmy? No, protože
My máme tu vysoce energetickou výrobu a když z nejnižších cen energie přejdete na nejvyšší, no tak zcela logicky nejste konkurenceschopní. No, a když to trvá rok, dva, tak ten náš průmysl je typický tím, že místo, aby se bránili, tak jsou sticha a seberou se a odejdou. No tak to musíme řešit za ně, v jejich prospěch. Jo. Bohužel je to tak, protože oni se bojí, že kdyby se postavili proti vládě a něco řekli, no tak jako vláda jim to vrátí nějakou formou. Jo. Ano, oni okamžitě... Takže oni jsou strašlivě pasivní a radši se seberou a odejdou. Takže nezaměstnanost, propouštění a tak dále, jo. Takže a tady slyšíte, když se bavíme o tom dovozu toho plynu, já dneska jsem čet, Evropa porazila Putina v plynu. Jak ho porazila? Evropa ho bere dál. Když si vezmete zisky Gazpromu za rok 22, nikdy v historii Gazpromu nebyly vyšší. Tak jak to může být, když on má trubky natažený jenom do Evropy a něco málo, 200 miliard kubíků dodává do Evropy, 20 miliard do Číny a několik desítek miliard je kapacita LNG terminálu ruských. No a teďka jako on teda nedodává 200 miliard podle toho, co se tvrdí z Evropské unie, protože to jde do Evropské unie, to, co jsem říkal. A jejich zisk je mnohonásobně a dividenda je obrovská a největší v historii. A ruská Sberbank, kterou jsme tady se ztrátou zavřeli, má obrovské zisky, obrovské dividendy. Ano, četl jsem. Vlastně Petr Fiala je jako největší, bych řekl, přispěvovatel do právě té ruské pokladničky. On je dotuje. A proč oni to dělají? Tak se musíme ptát, proč to ta vláda dělá? No, aby jsme měli co nejdražší ceny energie. Protože my to potom, ten ruský plyn, koupíme přes americké, čínské a jiné překupníky. Třikrát, čtyřikrát dráž. Jo? A to je v pořádku. Jo? A o to jde, abychom měli co nejvyšší ceny energie. Já už jsem došel, ale i celá ta skupina, říkáme, to je úplně jasný už teďka. Jo? Tak jak se chová stát. Když si vezmete, jak zastropovali ty ceny energie, jak jsem říkal. Jo? A že ta metodika Evropské unie, která to dělala u dodavatelů, tak ti naši to zastrupovali u odběratelů, což je úplně špatně. Ale navíc tam ještě přidali to, že když už máme ty nejvyšší zastropované ceny, řekl bych třeba těch 5 korun elektřiny na kilowatthodinu, tak oni potom doplácí těm dodavatelům, jako je ČEZ, to, jak jste říkal, že oni řeknou a někde si to někam pošlou do ciziny a ty zpátky, ty faktury, jo, a oni řeknou, ale my jsme to koupili za 12 korun a ten rozdíl nám státe musíš doplatit. A stát doplatí další peníze. Je tohle možný, je to normální, jo, a tím pádem vytvořejí potom megafirmu z ČES a pak se pan generální nadýmá píchou, jak má zisk 80 miliard a někdo, nějaký novinář už napsal, ale to je přece totální selhání státu, jako majoritního akcionáře. Nikde na světě se takto nechovají, aby, bych řekl, takovou vlajkovou loď, kdy my to máme celé v ruce. Výrobu elektřiny i ten ČES. My to máme celé v ruce. Nikdo pomalu v Evropě na tom není líp. A i z hlediska těch nákladů. A my máme nejvyšší ceny a ještě to takto dotujeme. A potom s velkou slávou, když takhle vytvoří mega ČES, tak potom mu vyměřej daň z nadměrných zisků a stáhnou si 20-30 miliard. To je taková šaškárna neskutečná. Jo? Proto my říkáme, že právě i na těch demonstracích to budeme říkat, stačilo by jedno opatření, abychom zastropovali ty ceny na té úrovni, jak se má. Lidi ušetřejí z roku na rok stovky miliard korun na tom placení elektřiny a plynu, protože i plynce z plynu se vyrábí taky elektřina nebo se odvozuje na burze cena. Takže stačí toto udělat a stačí se podívat do ČEZu. Ale já teď mám strach jednu věc. Tato vláda Petra Fialy neodstoupí, ani když bude mít popularitu 2%. No. A ona ji bude mít, to je otázka 2-3 měsíců, kdy ji dosáhne. Ona nevystoupí. Představte, že byste se jim podíval na to, co schválili. V době, kdy je takováhle šílená krize, oni za leden až únor pošlou 4 miliardy korun zase na Ukrajinu. Nenašlo by se něco tady v ČR, co by bylo tak potřebné, jako že by se ty peníze dali někam jinam?
Jo, a když už teda ušetří nebo dostanou z toho ČEZu 100 miliard, to znamená ten zisk čistý plus to, ty nadměrné zisky, no tak oni to dají na dopravní stavby. Oni to nedají na ty důchody, jo. Ano, A ano, ano. to nevíte, jestli si dělají legraci. A tady vidíte, že oni nechtějí sundat ty vysoké ceny energie. Oni postupně klesnou na burze, ale oni to budou dělat pořád tak, že i když klesnou ty ceny třeba z těch, dejme tomu 6, 8 korun na kilowatt hodinu, když klesnou na 3, my budeme mít pořád v Evropě nejvíc, my budeme mít 5. Ano, Vždycky to budou podle mě dělat tak. protože z A toho mají peníze. Protože to no, jde proč část. teda to dělají, to mi není, protože ani ty peníze z toho nemůžou mít, protože když se ta elektřina neprodá, lidi nebudou schopní platit, no tak ten stát nic nevydělá. Zatím jo, dokud tedy ještě jsou ty lidé schopni platit a dokud fabriky ještě něco vyrábí. Dokud ty ceny toho našeho zboří třikrát, čtyřikrát vyšší, dokud ty lidi kupujou, ale postupně se všichni naučí, že fabriky odejdou, kvalifikovaní půjdou dělat do Německa a všichni budou jezdit do Polska, do Rakouska, na Slovensko, kde zastropovali ceny v těch supermarketech už 400 položek. Jo, to u nás nedokážou, to u nás nejde, jako vždy. U nás nejde nic, co je ve prospěch lidí a průmyslu. My máme nejnižší podporu průmyslu v Evropě. Němci dali 1 bilion korun podporu a my 8 miliard. Jo? No tak jak to asi může dopadnout? Vy jste to. Němci a Američani porušují veškeré slušné zásady, oni dotují svůj průmysl, porušují veškeré směrnice Evropské unie, dělají si vůbec, co chtějí, vůbec je to nezajímá, Evropská unie nereaguje. A u nás nic nejde. My se řídíme pravidly evropskými. Jakými? Když žádné neexistují. Ani Evropská unie už neexistuje. To je spolek lobbystů. To je spolek lobbystů, který zvyšuje nesmyslně ceny povolenek, což nevede k ničemu jinému, než ke krachům zase. Jo, to není stimulativní, aby někdo investoval do nějakého zařízení, aby snížil emise. Ne. To jsou tak vysoké, že to likviduje, protože na ty investice pak není. Zcela logicky, jo. Takže oni dělají jedno za druhým, pořád to svázání cen plynu, elektřiny a tak dále. Jo, neřeší nic prakticky, co je rozumné. Takže je to zoupalá situace a myslím si, že tedy jako takový to, že řešení tak a teď budeme šetřit a škrtat, tak to je přesně ono, když už máme ty nejvyšší ceny energie, tak ještě sebereme podporu těm lidem, všelijakou zvýšíme jim daně, jo, a tak dále, takže to je to šetření. Ne, vy Ale jste to řekl příští sám, pane krize, to, o čem se Štěpáne. bavíme, to neřeší. Vy jste to Co? už řekl, už jsme se o tom bavili i minule. Tahle ta vláda a pan Stanjura to tady už to před časem řekl, že ku podivu my máme tady nejmenší platy anebo velmi malé platy vzhledem k Evropské unii a důchody, ale přitom máme ji percentuálně jedny z nejvyšších úspor v Evropské unii. Obyvatelé mají jeden z nejvyšších úspor v celé Evropské unii, protože nikde jinde se tak neumí šetřit jako u nás naši lidi, jak jsou na to zvyklí. To je jedna věc. A druhá věc. Nikde v Evropské unii není tolik soukromých objektů v soukromém vlastnictví jako v České republice. A to se musí těm lidem sebrat. Proto mají ten za úkol zničit toto soukromé vlastnictví. Proto oni chtějí zvedat teďka v první fázi na dvojnásobek daň z nemovitosti. Proto Evropská komise nařídila, že se musí i ty staré stoletý baráky zateplovat, což ty lidi na to nebudou mít peníze, tak jim to exekutoři seberou. Tady je jeden jediný cíl. Zlikvidovat prosperitu České republiky, já to tak vidím, a dostat ji na úroveň nějaké rovníkové africké země, kde jsou třeba Somálska, kde jsou závislí na tom, co jim kdo dá za humanitární potravinovou pomoc. Toto vše jsou kroky, které poctivě plní tahle vláda a to má zadání
od někud z americké ambasády. No tak já si to myslím taky, ono, když si vezmete, jak na to jdou, aby nás zbavili těch nemovitostí. Mladí si staví baráky a zcela logicky byly nízké úroky o hypoték, tak si nabrali hypotéky. No, ano, ano. Teď jim to zvýšili ty úroky takovým způsobem, že už nejsou, když jim ta splátka stoupne třeba z 5-8 tisíc na 20 a víc, tak už to přestávají být schopni platit, protože jsou další. Takže mladí připraví přes ty hypotéky o baráky, ano, které ještě ani nedostavili třeba. Ano. No a starý připravějí o ty domy právě tím, že tam bude, protože ty mladí, když to budujou, tak už tam uvažovali, že jo, tam už jsou ty nižší ztráty, okna, dveře, už jsou jako, ty úniky jsou menší, nějaké zateplení se běžně dělá a musí, dá si tam nějaký dobrý kotel účinej. Když to ty starý baráky, že jo, tak tam ty, jak psali, že ty investice na základě této směrnice můžou být někde 200, někde 300, někde třeba i 500 tisíc korun. No, ano, jo, ano. Co se musíme naložit. Kolik jim na to dá stát? Já jsem nikde neslyšel ani slovo. Ale do fotovoltaiky dáme 100, 200 miliard a více nejlépe. Jo? Všechny zdroje z Evropské unie. Přitom ale, když já vím, že ta Evropská unie, když ty prostředky přidělovala, tak tam bylo napsáno. Vyberte si. Buď to dáte ty peníze do zvýšení efektivnosti, nebo těch úspor, anebo do zvýšení výroby z obnovitelných zdrojů. My jsme si mohli vybrat. A co si vybrali naši lobbysté? Tady je vidět, kdo ovládá tuto vládu. To není jenom Amerika. To jsou i lobbysté. Ano, myslím, ano, ano. Kteří z toho mají. Jo. Mm-hmm. Takže jako to je ta tragédie, ale já vám řeknu to, když teda vy jste to řekl, vlastně přesně, že k čemu to celé směřuje. Zlikvidovat průmysl, vyhnat lidi z republiky, aby šli pracovat, kde jsou lepší mzdy a nižší ceny energie a tak dále, jo, a sebrat lidem baráky. Ale už máme jeden stát, kde se to stalo. Je to člen Evropské unie Bulharsko. Ty tam takové vlády Petra Fialy už mají delší dobu, 10-15 let, které devastovaly tu ekonomiku, což se jim dařilo úspěšně také asi pod nějakou taktovkou. A výsledek je, že v Bulharsku jich bylo 10 milionů, teď už jich tam jenom 5. Takže 5 se jich milionů odstěhovalo. A to je cíl, to je ten pravý cíl. Češi, odejděte z republiky. Tady no se budou, a ty Bulhaři říkají, proč jsme odešli? Pomaličku nám sundávali platy, nezvyšovali důchody, bylo málo práce, samé protivné, otravné opatření. Přesně to, co tady dělají, tím prošlo to Bulharsko. Jenomže Bulhaři se naštvali a svrhli tuhletu proamerickou vládu, byly nové volby a v Bulharsku to teď vyhráli. Vyhrála strana, která je pro bulharská, snaží se ty škody dávat dohromady. Jenomže já se obávám, že i kdyby tlak lidí tuhle vládu donutil dát demisi, tak se pouze vymění jména, ale ten trend zůstane stejný, protože já tady nevidím, kromě SPD, nikoho, kdo by šel pronárodně, vlastenecky, prolidově a kdo by to chtěl dát do pořádku. Jenom, já mám obavy, že se, pane Štěpáne, jenom vymění jména. No, jestliže to takto bude, jestli nepomůžou ty demonstrace a ty další věci, co jsme se bavili, anebo budeme ještě bavit, tak my už jsme nad tím taky uvažovali, tak potom bude muset my jako odborníci založit ne politickou stranu, ale politické hnutí, což je to samý. Jako kromě toho, že to je hnutí, je to i politická strana, která si může i zúčastnit voleb. A v této situaci, když tam nabídneme ten program, o kterým se tady bavíme, to je i těch 10-20 požadavků na vládu, jak se dostat z té krize, s čím, že to zrealizujeme, tak věřím, že může být ta podpora 30-40%, pokud se ty informace dostanou k obyvatelům. To znamená, cenzura začne řádit, ano, jednak jednotlivě proti těm lidem a jednak bude proti všem těm nezávislým médiím, tak bude tady naše snaha samozřejmě na těch demonstracích to říct. A říct to teda i jako ty weby a sjednotit celou tuhletu, to bych řekl. Protože když se oni udělali průzkum a z toho vyplynulo, že víc než 50%
lidí se bojí vyjádřit svůj názor, protože se bojí cenzury. Neboli už tady je víc než 50% lidí, který vlastně nesouhlasí s touto vládou. A když tomu přidáte těch dalších 20-30%, který se nebojí, tak vám zbývá, že podpora vlády Petra Fialy je max 20%. To jsou takový ty líny, který se vůbec nezajímají o nic, jsou to, kteří jsou školstvím zdeformovaným, jsou ohlupováni. Když se podíváte, tam jsem říkal jenom některé ty úryvky, jo, z těch článků, to je, když si to přečtete jen tak pro zajímavost. Evropa Putina v plynu porazila, mléko zdražili zemědělci, hovězí obchodníci, Češi patří k nejšťastnějším národům, jo. Ano. Ale Češi začínají milovat nájemní bydlení, slyšíte? Taky jsem četl. A když ono se nestane, že vás připravíme v bráky, to bude nádhera v nájemní bydlení, jo? A tak dále. Takže no a teď proti tomu jsou takové ty zprávy, jako už po roce 30 tady bude chybět elektřina, takže půjdeme všichni na elektromobily. Vidíte tu ten nesmysl totální. Ano, ano, ano. Tak my půjdeme všichni na elektřinu, když víme, že po roce 30 tady nebudou zdroje, protože díky těm emisním povolenkám všechny uhelné elektrárny zavřou. Jo. Plyn nechtějí, i když Němci teď stavějí LNG kapacity na 100 miliard kubíků, tak Němci jdou na plyn. To, co původně Nord Stream měl být, tak teď to budou LNG terminály, což bude zase ruský plyn, ale bude dovezený z Číny a Bůh ví odkáď a přes Belgii a přes Holandsko, kde chtějí zvýšit kapacitu těch terminálů na dvojnásobek. A z Francie to samý. Jo? Takže i to Rusko, i ta západní Evropa se připravila na to, že bude tiše odebírat levné ruské suroviny a my tady budeme bojovat proti tomu Putinovi a my ho porazíme. A to si čtou, ty mladí zejména, si to čtou jako denně 30-50 prakticky dezinformačních takovýchhle polopravd, jo. No, tak protože z podstaty věci je dost velká část obyvatel jako pasivní a ráda si někde podívá na ČT nebo si přečte nějaký mainstreamový tisk občas a nemusí přemýšlet, on to někdo za ně vymyslí, tak ono to nějakou dobu funguje. Dokud jim nedojde, dokud se nepůjdou podívat do toho obchodu, a nezjistěj, že tady je koblížek za 10-15 korun a v Polsku za 3 koruny. Tak mě to vysvětlete, proč. To ten Putin teda řádí, bych řekl. On už se pustil do těch koblížků. Ano, to už se člověk musí smát, to je tragikomedie. Jo? No. Já nevím, že zrovna koblížky se mu tak jako nelíbily, no, že tak jo. Takže, protože koblíhy jsou prostě synonymem Babiše. Prosím? Koblihy jsou u sluníčkářů synonymem Babiše. No ale ty jsou teď nejdražší, tak no. Babiš taky pohoří, no. No, tam. Právě je to špatný. Proto no, takže víte, ale ono tady je ještě jeden problém. Tady s tím pochopením těch, vemte si, kolik mladých lidí dneska vyštuduje školy, aniž by měli nějakou odbornost. To tady dřív nebylo. Žádný člověk, který dokončí nějakou vysokou školu, tak není odborník, musí získat tu praxi a musí získat zkušenosti, to je celkem jasný. Ale oni se dneska nechají, pane Štěpáne, zaměstnávat. Strašná spousta těch lidí se nechává zaměstnávat v neziskovkách, které dostávají od státu 15 miliard korun z rozpočtu ročně. No, ono je to i víc, jak jsem slyšel. To, jistě, ale to výrazně vláda Petra Fialy zvýšila asi na dvojnásobek. Ale to nevím přesně. Já taky to nevím přesně kolik, ale vím, že to bylo okolo 15 miliard, ale to, ono to je ještě potom skrytý, jo? Protože tam už se nepíše, že to je na neziskovky, ale tam se píše v těch kapitolách, že to je na rozvoj, já nevím, infrastruktury, anebo, no, nebo asimilace cizinců a takovýhle věci. A tam jsou tyhle ti lidi schovaní, nedělají nic, mají za to slušný peníze, no a samozřejmě ty budou přeci této vládě tleskat, přece nebudou si ničit slepici,
která pro ně snáší zlatý vejčko. Tady je no, potřeba tohle, tady se dá šetřit, ne na důchodcích, tady. No a druhá věc, že stále zvyšují počet státních úředníků a to je další, ano. Že si takhle kupují lidi, jo? Že jasně, ale my potřebujeme míň státních úředníků dobře placených a ne mraky státních úředníků, který už si vymýšlí práci a otravujou, jo? Že tady zase ten příslib snížíme, není vůbec jako pravdivý, pořád se zvyšuje, furt se něco zřizuje, pořád se zřizují další a další. To, když tam vystupují, když tam byla ta 19.3. v té České televizi, ta zinscenovaná komedie proti panu Ševčíkovi, no. Tak tam vystoupil jeden politolog, druhý, a když říkali názvy těch institucí, to si říkáte, a proč ta instituce existuje? Jo, já mám zdravý rozum, já si sám můžu zjistit, pokud nebude cenzura, tak mám právo na informace provládní, protivládní a já si vyberu. To je základ demokracie. No jo, ale jestliže tam zaměstnávají takovýto lidi, kteří opakují to samý, ale všechno je to demagogie, ani slovo o tom, co říkal odborně pan Ševčík, oni by to asi ani nepochopili, kuráci, jo, protože ničemu nerozumí, to je takový blá. O ničem obecný, nešťastníci. No tak ale v kravatkách velký úsměv a jeden, druhý, třetí, pátý a už to řeší a řeší. A to byl celý pořád a vyváženost byla v tom, že tam pan Ševčík řekl 2-3 věty, že tam vytrhli z kontextu něco, že řekl, že pan Fiala není to pravé nějak trošku poněkud nešťastně, to se vyjádřil, což si myslím, že opravdu není to pravý, ale to vůbec není podstata věci, že kromě toho ta podstata byla, že tam řekli odborní argumenty, čísla konkrétně, jde pak, ty lidi nejsou schopní to pochopit na to, aby to komentovali. Ty, kteří ho, jo, ani ta cenzura, to je všechno demagogie. Jenom opakování totalitní, to je totalitní úroveň. Ano, nic jiného. Vysoce. Pane Štěpáne, zeptám se, kvůli tomu, aby se jasně deklarovalo, jak se co má dělat, nebylo by od věci, a říkám, je to moje otázka, vytvořit tady stínovou vládu, která by na každé rozhodnutí vlády té oficiální, vydala stanovisko, kde by říkala, jak by se to mělo dělat. Aby v podstatě mezi lidi do podvědomí proniklo, tak tady máme na jednu stranu vládu ministra Bartoše, který od voleb, kromě svých obvyklých plků, neudělal nic v podstatě. Tak aby tady opravdu byli odborníci, kteří by řekli, tak vláda chce to, je to špatně, správně by to mělo být tak a tak. To znamená cpát to, dokud to jde, protože oni nám chtějí zavřít ústa, ale dokud to jde, cpát tyhle ty názory jako stínová vláda do informace do lidí, aby si ty lidi začali trošičku uvědomovat, že tahle vláda jde proti ním. No, tak určitě ona vlastně existuje stínová vláda hnutí ANO, jo, kde jsem viděl teď včera předvčírem, jak premiér stínový, že jo, pan Havlíček a už to jelo, kde se k tomu takto vyjadřovali. Jenže oni se dostanou do té televize, je všude vysílají, což o něčem svědčí, že jde o to, jestli jsou vlastně provládní nebo protivládní. To občas o tom pochybuju, protože oni té vládě taky odhlasují všechno. Že? Ano, přesně tak. No, takže jako určitě to je dobrý nápad, že tam jde o tu kapacitu, že nás je několik, takhle to děláme, píšeme, mluvíme, všechno. No a oni se snaží prostě, aby ty naše výstupy se nedostaly k lidem. Jo? To, co se bavíme, že třeba když tohle to budeme vysílat, první den sledovanost bude třeba 10-15 tisíc a druhý den už jenom 2, 3 a 500, protože oni to dokážou, jak si někde, nevím, jestli je to přesně u vás taky, ale už jsem to vypozoroval několikrát, že prostě to dokážou tomu zamezit, tomu šíření, ty další dny, už se na to připraví a tečka, jo. Takže my potřebujeme skutečně, aby ty média se nějak sjednotily, a
aby se jí dohodli a nějak tak víc vystupovali společně, jo, v těch věcech a přejímali od sebe, když řeknu třeba ten váš rozhovor, aby přejímali další stanice, třeba s časovým odstupem nebo tak, aby řekli, to se vysílalo tam a tam, tehdy, tenhle redaktor, bylo to zaměřený na tohle, jo, takhle nějak, aby se to dostalo x kanálama mezi ty lidi. No. Jenomže, ale pane to je Štěpáne, určitě jeden z možných samozřejmě nástrojů. Že? Ale my to vlastně takhle prakticky, to, co jsme se dneska bavili, tak jsme si tady řekli spoustu těch věcí, jo, který teda na nás chystá Evropská unie, Petr Fiala, a to hodnocení toho. Tak v podstatě to děláme, akorát tomu neříkáme stínová vláda, ale mělo by to mít nějakou tu formu. No. Zrovna tak bych řekl, že když už tady pánové Vrábel a podobně Reichl založili nějaký ty účty, tak my bychom měli založit taky nějaký účet, abychom zaplatili ty právníky, který budou přemýšlet nad tím, jestli lze podat trestní oznámení na ty členy vlády za to, že úmyslně poškodili ekonomiku a připravili o stovky miliard lidi a likvidují průmysl, na což jsou teda zcela jasný argumenty a výsledky. Jo. Ale taky, no, asi my to děláme zdarma, třeba jako Noveský a Jandejsek a tak dále, všechno. Já nikdy jsme za to žádnou peníze nedostali. Že jo. A u těch právníků je to horší, tam něco se bude muset zaplatit, že jo, když to budou dělat. Jako ještě budou u nějakých stání chodit a podobně. No. Takže to je další věc, že asi nějaký takový účet založit a platit z toho. A říkám, my kdybychom založili to hnutí, tak jsme se bavili s klukama, říkáme, my ani do té vlády nebo na čelo toho hnutí nemusíme bejt. Uděláme si soutěž o to, ať tam jde, kdo si na to troufá, posoudíme to, jestli splňuje ty požadavky, jestli jde tím směrem a klidně tam můžou být úplně jiný lidé a my jim budeme pomáhat. Nám jde o to, aby se nám prosadil náš program, který je pro lidi a pro průmysl. Jo? Až takhle demokraticky, že někdo z nás tam třeba bude, já už jsem od začátku řekl, já tam nepůjdu, protože už jsem slyšel víckrát, že to dělám kvůli tomu, abych byl ministr, premiér, já nevím co, tak říkám, to nemám zapotřebí, ale kdo tam bude, pokud bude mít zájem, no tak mu budu odborně pomáhat samozřejmě a budu ho podporovat, pokud se nemusíme shodnout ve všem, ale pokud bude držet ten směr, tak ho budu podporovat. No. A takhle to je stejný u Ivana Noveskýho, u Jandejska a tak dále. Možná tam jeden, dva lidi od nás by někde mohli být, ale máme tady třeba jména jako Drulák a další, kteří jsou nezávislí a mají odvahu se vyjadřovat a byl to náměstek ministra zahraničí. Že? Jo, to byl jenom jako jeden příklad, že o takových lidech, že určitě bychom dali dohromady nebo vaši posluchači by někoho doporučili a na různý ty posty. Jo? Že to neděláme, pokud to založíme, nebudeme to dělat kvůli tomu, abychom se dostali do nějakých funkcí, ale budeme to dělat to, co jsme říkali od začátku, když ten lid, protože vláda se bojí jenom toho lidu, těch mas a odborníků. Když ty lidi začnou otravovat ty poslance s návrhama, aby se odpovídali a čekali na ně, jako to bylo v roce 89. Oni nemohli vyjít na ulici, tam byla blokáda a oni nemohli promluvit, protože už to měli všichni dost, začali pískat. Už víme, co chce kdo říct. Takže pán Fiala už nikdy nebude mluvit jinak, než jak mluví. To znamená o ničem. Jenom slibit. Jo. A, takže nějak takhle to připravit taky asi a potom spojit se s těma stranama. To SPD taky musí jednou na sebe vzít tu odpovědnost a chtít dostat třeba 20-30% hlasů. Jsou voliči, který třeba SPD nikdy nebudou volit, tak budou volit nějaký tohle hnutí a obráceně a vzniknou další strany. Jo, že si myslím, že kdybychom dokázali přes ty náměstí a všechny ty, co se budeme bavit, dostat tuto vládu pryč, tak může do těch voleb být tady ta vláda odborníků, která se jmenuje, aby vytáhla stát z krize a připravila opravdu svobodný demokratický volby bez sčítání hlasů firmou Hewlett Packard americkou a bez Ernst & Young, které radí v zastropování cen nejenom v ČR, ale i v SR. To je prostě všechno stejný metr a Hewlett Packard taky sčítalo ve Francii a taky sčítalo na Slovensku. A na desetinku přesně to vyšlo těm prezidentům stejně. Ve třech místech, ano.
ve Francii, na A to jsou Slovensku, teď vás, největší ano. kamarádi. Ano. Čaputová, Macron, že jo, a náš generál Pavel. Že Já jo. neříkám náš, já říkám jejich. To je jejich prezident, No, to není jasně, můj prezident. Prezident. Jo, no. takže... Takže náš není, že jo? Ano. Není to naše vláda, není to náš prezident, Přesně to tak. se asi shodneme. Pane Štěpane, já jsem velmi rád. Já jsem si, abych se přiznal, tak já jsem si koukal na ty vaše teze, těch 20 bodů, a pak jsem se podíval na program SPD a vy se v těch ekonomických hodně shodujete, téměř z 80%. Ano. Tak já jsem z toho, já jsem rád, že vy vystoupíte na té demonstraci v Ostravě, protože já jsem přesvědčen o jedné věci. SPD je jediná parlamentní strana vlastenecká, prolidová, tak, která má přece jenom určitou sílu díky tomu, že je v parlamentu. Oni to někteří škarohlídi nechtějí slyšet, ale třeba proč se na nátlak ombudsmana pan Babiš zalekl a nepřijal zákon o povinném očkování těch lidí naproti covidu? No, protože byl za panem ombudsmanem, byl Křečkem, byl osobně Tomio Okamura a měli spolu dlouhý hovor. A potom ombudsman na základě tohoto rozhovoru tvrdě zatlačil na vládu, no a Babiš se toho lekl. To mi není čen člověk, který by vyskřikoval a řekl, já jsem byl u Křečka, já jsem to... Ne, ale je to fakt. A lidi to nevědějí. Stejně tak no, byli o SPD první, kteří řekli, že budou protestovat proti tomu zvýšení odchodu do důchodu v 68 letech. Bylo to spojené i s nižšíma valorizacemi, tam neuspěli, ale já jsem dneska se přečet, pane Štěpáne, že pan Jurečka řekl, že v důchodové reformě zatím nebude odchod do důchodu v 68 letech. To je taky práce SPD, která to tamto. A další věc, vemte si, že všichni ti panáci, včetně všech poslanců ANO a Andreje Babiše, když byl ve sněmovně telemost s Volodymyrem Zelenským, tak po těch žvástech, co tam mluvil, já to neslyšel, ale viděl jsem, mám to tady schované na to video, celá sněmovna, včetně ANO, standing ovation si stoupla a tleskala, já nevím, 10 minut. A já jsem čekal, kdy začnou, úplně jsem čekal, že začnou křičet ať žije KSČ, jo, jako to bylo dřív za minulého režimu. A jediných 20 poslanců SPD zůstalo sedět a netleskalo. A ti lidé potom píšou, že dělá málo. No má 20 poslanců. Je to naše vina. My jsme takhle volili. Jo, určitě to tak je, jako, že i to, že nás pozvali jako na tuto demonstraci a velmi o to stojí, tak taky o něčem svědčí, že ano. Tam ten programový, bych řekl, náboj je tím směrem nějakým, je to hodně podobný, ano, ale je. Já bych řekl, že to SPD, tam mi chybí takový ten tah na branku, aby oni skutečně chtěli do vlády zcela jasně, pusťte nás tam, my to vyřešíme, máme na to lidi, jo, chceme rychle, než bude pozdě, protože když slyším mluvit Davida, nebo Foldinu, nebo i ta paní Pošařová, teďka jak měla ten energetický seminář, nebo v Praze, pan Urban, jenom takhle, co mě napadlo, namátkou, jo, tak oni tam mají řadu dobrých lidí opravdu, jo, který teda, a to vidíte na nich to přesvědčení, že chtějí něco změnit, chtějí. Ale není to takový koncentrovaný, takový ten tah na branku. No. A to si myslím, že to SPD se bude muset nějak tak rozhodnout, jestli budou tvrdě do toho proti téhle vládě, anebo ne. Ale oni jdou tvrdě. Jo, protože oni kritizují všechno, ale musí jít tvrdě opravdu proti té vládě, musí se postavit do čela. Proto právě jako řada těch lidí jim vyčítá, hele, oni už jsou tady 10 let, pořád mluví, oni hezky mluví, ale nikdy nic nedokázali, nic neudělali. Teď říkáte, že udělali, že jo, a řadu věcí ovlivnili. My taky víme, že když jsme před tou demonstrací 3.9., jak se dramaticky snížily ty ceny na burze, ano, že ano. Už viděli, že vejšít nemůžou před, a když tam přišlo těch 120 tisíc lidí a ne 70, tak jenom to, že jich bylo 120 a ne 70,
tak vedlo k dalšímu výraznému snížení, jo, těch cen. To vidíte, jak to funguje. Ano, Jo. ano, ano. Takže, tak pane jako Štěpáne, opravdu máme 20. hodinu, my no, si dáme pardon. Teď přestávku jo. A potom budeme pokračovat samozřejmě a vy, vážení přátelé, můžete psát SMSky už teď na pana Vladimíra Štěpána s otázkami na telefon 731 720 756 a po přestávce ve čtvrt na 9 budete moct i volat. No a pan Štěpán položil otázku pro vás, naše posluchače, jak byste vy viděli nástroj, jak se zbavit téhle vládě? Máte o čem přemýšlet? Pane Štěpáne, budu se těšit ve čtvrt na 9 opět naslyšenou, ano? Dobře, tak prima, tak dobře. Tak máme po přestávce, vážení přátelé. Já vás tady ještě jednou znovu vítám a vítám i našeho dnešního hosta, pana energetického odborníka Vladimíra Štěpána. Pane Štěpáne, ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer, jsem tady. Děkuju. Než se podívám na naše posluchače na otázky, tak jednu otázku na vás. Já jsem se dneska dočetl, že jejich prezident Petr Pavel, na rozdíl od našeho prezidenta Miloše Zemana, který měl 10 let, jezdil v českých autech, ve superbech speciálních, tak on si objednal za více než 4 miliony korun sedmičkového luxusního bavoráka. Nesvědčí to o něčem, to za prvé a za druhé. Minulý týden tady byl Tomio Okamura a přiznal, že má informace o tom, že už naše pomoc, kompletně celá ozbraní, finanční a dávky a tohle, Ukrajině činí okolo téměř 100 miliard korun. Co na to říkáte? No tak to je děsivý číslo, tak 100 miliard. Mě by to nevadilo, ať si ta vláda rozhodne, že se bude přispívat, to je právo, ale musí to mít hlavu a patu, musí to odpovídat ekonomickým možnostem. Není možný, abychom přispívali nejvíc v celé Evropě, jako bych řekl, na hlavu. Ano, jo, ano, to je ano. Asi nenormální, takže když máme ten výkon ekonomiky proti těm státům EU 15, západní Evropy poloviční, třetinový, jo? Takže to jako mě vadí. No a jinak, co se týče BMW, to jsem zachytil taky, já to vidím tak, že generál Pavel vlastně v Německu na návštěvě řekl, že to Německo musí vzít odpovědnost za Evropu, no tak vzalo i za jeho BMW zřejmě, jo? Takže jako už to realizuje, tu odpovědnost, tak takhle to asi beru s humorem, že nelíbí se mi to, no, jednoduše. Tak. Nemělo by to být. Teď nám někdo volá z Německa, tak to vemu. A dobrý je. Večer. Dobrý večer, to jsem zase já, Milena z Německa. Já vás zdravím, pane Kapale, on. Pane, ježiš, teď jsem tu zapomněla. Pan Štěpán, pan Štěpán. Pane Štěpáne, já jsem se chtěla zeptat, nebyl náhodou včera Pávek v Německu? Byl. Tak já vám jenom chci říct, že já jsem se včera tady koukala na hlavní zprávy, tak chudinka, to tam nedostihnul. Byl tam jenom Putin s panem čínským prezidentem, ale jeho neukázali. No. Takže jenom, abych vás informovala. Jo, děkujem. Děkujem, tak se nedostala ani do zpráv. No. No tak to víte, ona ta protektorátní kolonie není pro německé a německá média tak důležitá. To setkání Putin s Xi Jinping. Já jenom chtěla, aby si to dozvěděli vaši posluchači. Ano, ano, děkujeme. Děkujeme jo, moc. Teď jsem se chtěla zeptat pana Štěpána. Já jsem proti zateplování, protože vy máte baráčky, ale já bydlím v bytě. A teď si představte, že třeba v Čechách bude barák, budou tři patra, a vemou si firmu, která jim to zateplí, jo? Ale v tom účtu nebo v nabídce bude něco jiného, pak si vemou levnej tenhle ten polystyren, nebo jak se to vás jmenuje. A já jsem viděla v Anglii, to byl zateplený barák a pak vyskakovali lidi z okna, protože ten barák hořel jak blázen. Druhá věc, kterou tady ukazovala, se stala, že jeden pán měl kancelář, byl zateplený, on tam měl lágr, ježiš, jak se to vás řekne. Začalo to tam hořet a ty okna a ty dveře se tak
já nevím, pod nějakým tlakem uzavřeli se, nemohl dostat ne. Ven. Takže a další, teď mám otázku na pana Štěpána. My máme, náš barák je postavený stvárnice. Já myslím, že se to tak kdysi jmenovalo, to je takový šedivý lehký. Ano, stvárnice, ano, ano. A teď bych se chtěla zeptat, jestli to je taky jako zateplený, protože já skoro nemusím topit. Mám tady docela teplo a když mi svítí sluníčko na barák, tak tady není vedro. To je otázka na pana Štěpána. Děkuji. Tak jste řekli, ještě máte tu otázku, jak se zbavit týhle vlády. Jo? Tak no. Já si myslím, že pan Vrábel to dělá dobře, dokud nepůjde celá Evropa do ulic. My jsme na tom tady stejně ty obyčejní lidi jako vy. Dokud nepůjde celá Evropa jako Francie, východní Němci, vy, do ulic, kde teda pan Vrábel dělá teď tu demonstraci na hranicích, tak jako samo Česko, že to nezvládne. To je můj názor a já si myslím, že jednoho dne se mu dojde, protože my lidi obyčejní, kteří tady žijou, jsou s naší vládou, zeleným fašismem taky nespokojení. Takže ta otázka byla ty tvárnice a pak teda, co říkáte k tomu na můj nápad, že se musí celá Evropa, nejenom Češi. Dobře, děkujeme, děkujeme. Děkuju, hezký večer. Díky. Poslouchám, nashledanou. Tak, pane Štěpáne. Jo, jestli k tomu můžu, tak ty tvárnice můžou být dobré, jako dobrá izolace a z toho, co jsem četl o té nové směrnici, že o tom povinném zateplování, tak oni vlastně vemou na metr čtvereční, jaká je spotřeba energie. To znamená, teoreticky, jestli je tam nízká spotřeba, že opravdu ta izolace je tak dobrá, tak by nebylo nutné tam zateplovat teoreticky, protože teď, když vám někdo udělá posouzení domu, veme energetický štítek takzvaný, tak se potom dívá, jestli je zateplený nebo nezateplený a podle toho to hodnotí. Jo? A takže tohle to by mělo logiku, že na metr čtvereční já spotřebu, když mám plyn, takovouhle spotřebu tolik, jak si zaplatím, tak na metr čtvereční je to tolik a tolik. A když je to nízký, tak nemusím platit nebo tak, ale pochybuju, že až tak dobrá izolace bude. A ono jako tohle ten polystyren s tou hodlavostí, já to mám 20 let a díl a ne na jednom baráku, ale navíc. A všichni moji známí a nikdy nikdo nehořel. Jo? Takže, a ještě když je to zvenku, no, tak nevidím nějaké takové riziko, že bych se toho bál. Ale to je otázka názoru. To jako někomu nechci nějakým způsobem brát. Jako, jo? Ale když to tam dáte ten polystyren a dělali byste to třeba i sousedi mezi sebou a tak dále, tak jde o to, aby levně dostali materiál a aby se zavázali, že to nějakým způsobem provedou a tam máte potom tu výhodu, že když teda tam dáte ten polystyren, který je v podstatě za normálních okolností velmi levnej a zase bude, protože když ta cena plynu klesne, tak bude zase levnej, bude za polovic třetinu té ceny, co je, tak potom na to snadno vám ty řemeslníci nastříkají omítku a máte krásný barák, takže za relativně minimální náklady si zateplíte barák, snížíte si právě tu spotřebu energie a ještě to moc hezky vypadá, jo? Že normálně, když to potom táhnou ručně a dělají na tu omítku a ty hrboly tam a všechno, tak to je šílená práce, dělají to dlouho, prodraží se, tady je to hotový hned, takže proto taky jako ten názor na tohle. Co se týče ty Evropy, tak to je hodně dobrý nápad, že celá Evropa, my už to taky sledujeme, teď vezmeme si, že jako jeden příklad, že to jde, Holandsko zemědělci protestovali blokády traktorů tam a najednou vyhráli volby. Ano, ano, vyhráli. Prostě dělali protesty, lidi se k tomu to pochopili, přidali se a jedno Holandsko vyhráli volby proti globální zemědělská lidová aliance. Jeden stát, nemusí být celá Evropa.
Zrovna tak víme, jak to bylo, bych řekl, na Slovensku. Taky si prosadili pád vlády, ale tam byli odpovědní poslanci i vládních stran, že viděli, že to k ničemu nevede, tak i oni hlasovali proti své vládě. Což naši vůbec nedokážou. Ani jeden. Jo, to je ten rozdíl v kvalitě těch poslanců. Takže jako určitě taky jsme nad tím přemýšleli a právě se už máme takovou alianci československou a teď ji chceme rozšířit o bulharskou. Jo, protože si myslíme, že to Bulharsko k nám má velmi blízko. Ono taky to Bulharsko zlíží na Českou republiku historicky jako na takového staršího bratra. Když se podíváte, Sofie je hodně podobná Praze. Jo, taková ta historická část tam stará, tramvajky naše tam jezdily, když jsem tam byl. Jo. Takže k těm Bulharům máme dost blízko a vlastně nechceme dopadnout jako oni, aby se z našich 10 milionů, 5 milionů odstěhovalo z různých důvodů. Takže ty jejich zkušenosti a všechno se nám budou hodit a aby u nás vystoupili a my zajedeme tam, tak si myslím, že takto to budeme rozšiřovat. Pak přibereme i to Maďarsko, snad i Polsko a další státy, takový ty slovanský na Balkáně zejména, jako nějaký minimum, ale chceme poslat i vyslance do Holandska, aby nám tam zjistil ty zkušenosti našeho člověka, aby tam zajel. Jo? Takže nejsme tak pasivní, ani jako ta skupina těch odborníků, že taky nad tím přemýšlíme, jak to teda rozšiřovat. No? Tak dobře, teďka vemu další telefonát, pak vemu SMSky. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím pana vynikajícího pana Štěpána. Opravdu klobouk dolů před vámi, pane Štěpáne, jste odborník na svém místě, ale mě trápí jedna otázka. Jo, Evropská unie neumí česky. Jo, a mě trápí to, že Češi spolíhají na nějakou na nějakého záchrance nebo na někoho, kdo je zachrání, ale ten člověk může být jednoduše odstraněn, najednou nebude, zemře prostě. Jo, a může to být dokoliv, může to být, na koho si vzpomenete, já nechci jmenovat, ale prostě co pak udělá ten národ, jako oni sklopí uši a skloní hlavu, takhle to přeci nejde. My jsme Češi a my se, kurňa, už musíme dát dohromady jako český národ. A bez češtiny to prostě tady ta Evropa nebude fungovat. Nezlobte se, že jsem zvýšil hlas, mě to prostě trápí celá tato naše situace a děkuji moc, budu poslouchat a přeju hodně zdraví všem nám vlastencům. Díky, no, díky Pepo, naschle. Tak prosím, pane Štěpáne. No ne, já si myslím, že to je zase dobrý podnět, že jak víte, my taky třeba i po té odborné stránce se snažíme to dublovat, to znamená, že energetiku dělá Noveský, já, takhle máme někoho, dva lidi na vodu taky, jo, a dohodli jsme se, že budeme dublovat ty odborníky a rozšiřovat seznam těch lidí, říká, máme vynikající Petra Bohuše, taky tam někomu potřebujeme k těm médiím a teď nově v té oblasti lesnictví, kterého brzy také představíme, jo, a budeme to rozšiřovat o další a dublovat, ale jinak taky jako ono to si myslím, když se na to člověk podívá, jo, tak třeba ty myšlenky, co říkáme, s kterýma jsme začali, když se podíváte na všechny ty věci, které tady zaznívají, ty kritické v té energetice, ekonomicky, to je všechno naše, který potom opakuje řada lidí. Takže potom to, že třeba nebude Štěpán, protože náhodou spadne pod vlak nebo pro tramvaj, jak mě říkají, jo, že se to může stát, tak prostě už to tady je, už to pracuje v těch lidech a člověk to slyší ze všech stran, tak dokud to půjde, tak to budeme my jako odborně takto rozšiřovat, ale pak je důležitá ten druhý dovětek, co jste říkal, strašně, že musíme spojit ty lidi. Musíme spojit ty lidi, to třeba ty Holanďani, když dělali ty demonstrace, tak to měli najednou v 10-20 městech. Mě by zajímalo, jak to organizovali, že jim tam chodili ty lidi. Jo? Že tady to děláme v Praze, není to pragocentrismus, ale když to uděláme na těch víc místech, třeba kde se ty lidi znají už víc, oni se tam bojí přijít, že tady je soused, on ho zná,
a ten to někde řekne a já jsem státní zaměstnanec a jsem ve škole a budu na ulici. Jo. Takhle to doslova říkají, takový mají strach. Takže se nám to pak nedaří rozšiřovat, zejména na ty menší města, obce. Jo. Ale to spojování všech těch lidí, my máme jeden problém. Teď my přeci víme, jak na to všechno víme, máme vypracovaný už. Ale jak to dostat k těm lidem? Jakou cestou, aby jaksi ta protivládní, ta provládní cenzura, jo, totalitní v podstatě, aby to všechno nezametla pod stůl, protože tady, co se bavíme, už se píšou články, kde bude zítra napsáno proti tomu, co tady říkáme, budou reakce různých chytráků provládních, jak to je úplně jinak, a jak se máme skvěle a budeme mít lépe a že už bude dobře a hurá, hurá, jo, a Evropa nám pomáhá, já už to vidím, jo. A my právě nejsme schopní tady, že prostě ten přístup do médií je pořád zablokovaný, že tady je x těch webů, ale všechno jsou to malý, dosah 5, 10, 20, 50, 80 tisíc, ale my potřebujeme oslovit miliony. Kdybychom toto, co se tady bavíme, kdyby to slyšeli miliony, tak tady ta revoluce proběhne mnohem, mnohem rychleji během 2-3 měsíců. Protože tohle snad jsou schopní pochopit, si myslím. Takže jak se dostat těm milionům? To by nám někdo poradil. Tam je to totálně zavřený. To je přesně ta, jak to říkala Jourová, zamezit přístup do médií. Jo, oni to vědí v té Evropské unii, paní Jourová to má na starosti, a ta dělá všechno proto, aby se Češi masově nedověděli pravdu, jo, proto taky vymýšlejí všelijaký ty zákony. Ale k Pepovi ze severu ještě bych chtěl dodat, že nemusíme mít strach, že by nebyla za toho člověka, za toho vůdce náhrada. Máme to v historii a máme to v sobě. Je to v podstatě historická paměť národa. Když zemřel v zahusictví Jan Žižka, tak mnoho těch bratříků, jak si říkali, anebo tak se obávalo, že už se nedostane žádný dobrý vůdce. No a podívejte se, chytil se toho kněz Prokop Holý a šla z těch husitů taková hrůza těm křižákům, že třeba u doma Žlic, to byl zavedení Prokopa Holého, tak jenom slyšeli ti křižáci tu píseň, kdo jsou boží bojovníci, a utekli, včetně kardinála. Takže já nemám strach, že kdyby někoho oddělali nebo náhodou nějakým způsobem ho zlikvidovali, tak že by se nenašel nikdo jiný. Věřím tomu, že by se našel. Já si myslím taky, už je to tak daleko rozšířený, jako ty lidi, kteří poslouchají vás, nás, už mají zájem, slyšeli to 10x, 20x, oni už to všichni ví. Jo, akorát to rozšiřujeme o další a další věci, jak se na nás valí další a další hrůzy, ale ta podstata už je známá, jako tady jde jenom o to teďka uchopit a prorazit s tím. Jo, o to nám teď jde. No. Tak další dotaz. Dobrý večer, pánové, chci se zeptat, za jak dlouho přijde ta skutečná bída, do které se řítíme. Průmysl pořád jede naplno, mi přijde. Děkuji za odpověď, ptá se Michal. No, průmysl už nejede naplno, protože při tak obrovské inflaci a zvyšování cen by nárůst by té výroby měl být 10 a více procent, ale my jsme zaznamenali už pokles. Jo, pokles té výroby, což při těch cenách, že jo, je katastrofa totální, to žádný jiný stát nemá. A teďka se to bude násobit, protože ty firmy doteďka vyráběly, zadlužovaly se s tím, že stát pomůže dotacemi, což se nestalo, stát sníží ceny, což se nestalo. Jo? Takže jedna naděj za druhou, teď ještě nikdo neví, jak to bude s těma dalšíma věcma, jestli na ně někdo neuvalí nějaký daně a já nevím co, že jo? Taky mají nemovitosti, taky budou platit, jo? I ze všeho, z budov a tak. Takže já si myslím, že teď to dospělo do té fáze v roce 2023, kdy nastane hromadný úprk z České republiky. Takže se to projeví postupně za rok 2023, kde už ta výroba může tady klesnout i o desítky procent. No, to je ta obava. Já jsem, pane Štěpáne, čet na mainstreamu, bylo to na novinkách, už před časem informaci, že vzhledem k nedostatku plynu a jeho ceně a ceně elektřiny,
a hlavně kvůli sankcím do Ruské federace, takže Mladoboleslavská Škodovka zrušila odpolední a noční směny a jede jenom na jednu směnu. To znamená pokles o 2/3 výroby, jestli to počítám dobře. No, objevila se informace, že propustí 3000 lidí Škodovka, ano. Což už není málo. Jo, tam je to vidět, já jsem teď byl ve východních Čechách, Kvasiny a tak dále. Ano. Tam už jsou prázdné baráky, tam nastavili baráky pro lidi, kteří se tam budou stěhovat, protože se měla rozšiřovat výroba. No a teď to vzdávají, baráky jsou prázdný, jo. Takže i na tom je vidět, že ta Škodovka, já bych řekl, že to Německo je včera jí nechce rozvíjet tu Škodovku, jo. A zase se bavíme o tom, jestli to je úmysl nebo ne. Podle mě ano. Podle mě to není náhoda, jo, že ta Škodovka odejde pod nějakou záminkou, jo. Že to je ten cílený útok na Českou republiku. No. Ano, přesně tak. Já se taky obávám. A dokonce jsem, pane Štěpáne, četl, že ne naše Škodovka, vedení naší Škodovky, ale Volkswagenu, teda její matky, tak uvažuje o Španělsku, uvažuje o Moldávii a dokonce i o USA. Všude tam jsou mnohem levnější energetické vstupy. Takže je docela možné, že se Škodovka zavře a odstěhuje úplně. Se úplně, no, že tam místo aut tam začnou dělat zbraně, že jo, což by se líbilo všem, aby jsme tady vyráběli zbraně jenom nám, ne, protože válka skončí. Myslím, že už to nebude dlouho trvat a co s těma zbraněma budou dělat. Že jo. Pak jako všichni budou vyčerpaní finančně a budou obnovovat, bych řekl, hospodářství, jo, takže to není sázka na, když už pominu takový ten efekt, že teda vyrábět zbraně, vzpomeňme si na Václava Havla, jak zakázal tu výrobu zbraní tam na Slovensku, což mu do dneška nemůžou zapomenout. Nikdy na něj neměli dobrý názor, protože druhý den potom, co to tam zavřeli, už tam nastoupili na ty trhy západní firmy, jásali nad tím, jak se jim nesmí dodávat, jo, že prostě to jsou státy zločinný pomalu a šup a druhý den už tam byli. Ano, takže přesně tak. To je takový to, tyhle triky mediální, říkám, to je i v té energetice, jak jsem říkal, všichni to odebírají, ale žou a jediní naši politici to tady prosazují. Tak tady jeden nápad. Dobře, pánové, chci se zeptat, jestli pan Štěpán a jeho kolegové nemohli vystupovat v soukromé televizi nebo v soukromých televizích, které jsou ve městech. Například Plzeň má televizi, nějakou ZAK, uděláme sbírku na zaplacení, no a takhle byste se dostali do obyvacího pokoje více lidem a přinesli byste jim cenné rady a vysvětlení k dnešní situaci a hlavně k poučení národa. Moc děkuji za vaši práci a jsem ráda, že máme takové odborníky jak v Čechách, tak i na Slovensku. S pozdravem, no. Slovenka Iveta Horňáková z Československa. To je krásný, ale myslím, že to je výborný nápad, ale tady je jeden problém. Když někde do nějakého města bychom my měli přijet a mluvit, tak se tam všichni leknou, protože někdo udá ty lidi, kteří to schválili, a půjde to někde na vládu a na cenzory, kterým to zakážou a můžou být postiženi. Takže pokud některá ta města budou chtít, tak my tam přijedeme přesně podle tohohle plánu a promluvíme do těch městských, to je výborný nápad. Jenom se obávám, že aby to doba už nastala, protože na Slovensku se nebojí. Jo, jak tam měli tu vraždu toho Kuciaka, že jo, tak oni tam sami říkají, od té doby se ty politici bojí na nás šáhnout. Jo, my tady nic takového ještě nemáme. Tady si troufají. Tady jsou lidi daleko více zastrašeni než na Slovensku. Jako kdybyste viděl Fica, co teďka na nějakým sjezdu mluvil o paní Čaputový, jo, o své prezidentce, za jakého potlesku narvaného náměstí. Tam nebylo slušné slovo. Jo. Vůbec, jo? Jinak... Takže oni se nebojí, prostě oni do toho jdou daleko výrazněji než teda u nás. No. Ale u nás se ty lidi taky budou muset přestat bát, protože buď se přestanou bát a zůstanou jim ty domy, anebo ať si leští klíčky, protože o to přijdou. Když si budou myslet, že pět lidí na pol lidu je zachrání a oni se na to budou dívat,
jak je zachraňujou. A když to rok nedokáže těch pět lidí, tak budu chodit na jiných pět lidí, no tak to je konec, to je peklo. Tam prostě ty lidi to musí vzít do svých rukou, politici toto nezvládnou. Ta SPD, nakolik je pozitivní, sama to nedokáže a nikdo z těch politiků se nepřidá. Jo? Takže politici ne. To musí být skutečně masové akce. Jinak na tom Slovensku, pane Štěpáne, mají mnohem demokratičtější justici než tady v České republice. Já jsem tady měl včera jako hosta pana Petra Marčeka, který byl na tom jako já a mý kolegové, a on byl taky obžalován u soudu ze stejného paragrafu, ale soud nakonec ten případ odložil jako neopodstatněný, na rozdíl od nás, které odsoudil za akademickou debatu na 8 měsíců s maximální možnou lhůtou té podmínky 5 let. A na Slovensku mnohé tyhle ty případy ti prokurátoři ani nedávají k soudu a hned to ruší, protože tam i přece jenom ty soudy ctí svobodu slova. U nás tedy ten pan soudce Tomáš Hübner, který nás odsoudil, tak ten už měl za sebou takovýchto politických procesů víc a já se obávám, a už jsem to řekl přímo v soudním síni, když jsme tam 1. března nebo 3. března byli, že mě připomíná svým chováním soudce Vaše, který odsoudil Miladu Horákovou. Naprosto stejný dopředu připravený rozsudek, jako tam v tom procesu. Takže to je ten rozdíl. Tam... No, já když jsem slyšel tu vaši, ty paní soudkyně, takový ty blondětý, jak to mele, není vůbec rozumět. No, to není a soudkyně, to byla prokurátka. Ta se musela tak stydět, jo, si myslím. Ta to tam odsypala, protože to někde dostala, přikázáno, tak to bude jedna sorta těch soudců a pak tam bude takovýhle člověk, který musí přijít před soud. Přeci není možný, aby tenhle člověk nebyl potrestán. Až se to převrátí, tak to je jako v roce 89. Ano, jo? Ano. Tajný proces s těmahle lidma, je to to samý. Oni porušou demokracii, oni to ví, oni ničej úmyslně stát, způsobují to schválně. Ano, to je úmysl, přesně. Je to vina, a jestliže tu vinu jako státní úředníci nebo politici zvolení a mají tam spoustu povinností v ústavě a jinde, jak se mají chovat, a jestliže to porušují ve všech principech i tu ústavu, tak za to musí být potrestání. Já věřím, že se toho ještě dožiju. Sice pochybuju při svém věku, no ale uvidíme. Tak jdeme dál. Dobrý večer. Chci se zeptat pana Štěpána, jak to bude s ropou a jejími produkty u nás. Pohonné hmoty se zatím drží přibližně na 35 korunách za litr. Přijde opět zdražení jako minulý rok? Díky za odpověď David z východní Moravy asi, z VM. Jo, tak u té ruské ropy je to tak, že máme ještě rok tedy na to, že budeme moct dopravovat tu ropu tím ropovodem Družba, kde jsou uzavřeny nějaké ceny výhodné, takže to se divím, že vláda na toto přistoupila, to je ta jižní větev Družby, kde je Slovensko, Maďarsko, my, a ta má celkem 9 milionů tun tam nějak kapacitu, my máme 6 něco, dostáváme polovinu spotřeby naší přes ty 3 miliony tun, dostáváme tímto a zpracováváme v našich rafinériích. A protože to teče i na to Slovensko, tak my ze Slovnaftu dostáváme asi třetinu naší potřeby, bych řekl už těch derovátů, to znamená toho benzínu, nafty. Jo? Mm-hmm. Takže to dostáváme a to zatím na to žádné ty sankce nejsou. Ty jsou, bych řekl, na ten vývoz té ropy těma tankerama, mm-hmm. anebo přímo z Ruska deriváty. Jo? Mm-hmm. Na to. Takže tam jde o to, že my to takhle máme zajištěný, jednak z toho Slovenska, jednak u nás. Tam by byl problém, tam bude ten problém, až toto skončí, pokud se by se ta naše vláda nepochlapila, neřekla, my to chceme dál, tak pak bude malér. Pak teda opravdu bude zlé, protože ten Ingolstadt, když zvýšíme tu kapacitu, jak oni chtějí, na dvojnásobek, to znamená, že to nahradí Družbu, to je to nejhorší, co může být. Teď máme diverzifikaci z obou směrů,
Když nebude z Ruska, protože tam bude výbuch nebo něco, tak se dá zvýšit ten objem z toho západního směru, aspoň částečně. Teď to bude všechno jenom ze západního, ideologicky nádherný. Když se tam něco stane, tak jsme úplně bez ropy. Jo? To je přesně, vidíte Fialu, všechno napojit na Německo, dodávat jim tam se ztrátou elektřinu naší vyrobenou a kupovat předražený plyn a budovat, já nevím, za kolik miliard rozšíření toho ropovodu TAL. Jo? Takže zatím bych to neviděl, ale jinak ty Rusové taky nejsou hloupí a připravují se na to a oni teda dneska dělají to, že vozej tu svoji ropu do rafinerii v Číně zejména, kde to teda zpracujou a potom vyvážejí právě ten benzín jako naftu a všechny tyhle produkty. Potom už vozejí jako produkty a už je to čínský, je to čínský rafinerii. Už to není ruský, jo? Neboli z Ruska to přímo nevyváží. To je zase to chytračení těch politiků. Odstřihneme vás od levné ropy pod záminkou politickou a budete to kopat dvakrát, třikrát dráž od nás před všelijaké překupníky. No, ano, přesně tak. No, to je jediný cíl toho zákazu. Jiný není. Jo? A zase, ty západňáci se tomu vyhnuli a dělají všechno o to, aby to obešli a daří se jim to. Jo? Takže zatím to máme takto pojištěný, máme rok něco klid teoreticky, čili Slováci to mají pojištění a navíc z jihu se dá vybudovat taky ropovod, ještě rozšířit, který vede jako až na Slovensko, takže to by byla taky diverzifikace, že z jihu tam, že by, dejme tomu z Chorvatska a tak, se tam vybudoval nebo i odjinud, aby se posílila dodávka ropy, aby, dejme tomu, ta ruská nějak tak, kdyby bylo zlé, jako tak, aby se nějakým způsobem to eliminovalo, aby to nedopadlo jako u toho plynu, že nemáme ruský plyn napřímo, ale máme ho ze západu za dvakrát, třikrát vyšší cenu. No. Takže pak se nedivme, že v ekonomice jsme nejhorší na světě. Jdeme dál. Děkujeme za vysílání. Zvoňme opět klíči na demonstracích, píše Jana z Brna. Paní Jano, ale já dodávám trošičku, nezvoňme klíči od bytu, zvoňme na demonstracích klíči francouzskými. Vy jste pro západní, to je vidět. Ne, já jsem pro český, prosím. Jo? No, tak francouzský klíče, no, tak, no, tak jako bych řekl, to vůbec není špatný nápad, ale taky jsme to tak nějak trochu zkusili a ty lidi neposlouchají, nereagují. No. My jsme třeba jim řekli na tu letnou, přineste všichni faktury, mávejte tam s nima, faktury za ty energie a budeme se bavit o tom, třeba půjde někdo mezi lidma a bude řík, tak kolik se to zvýšilo vám, kolik toho, že takovou, že bychom strávili 10 minut čtvrt hodiny tou anketou mezi lidma, který tam budou mít ty faktury, aby řekli takový ty příklady. Jo? Ale oni, ty lidi jsou ještě pasivní, oni tam přijdou, oni poslouchají, zatleskají a jinak nic, ta spolupráce. Tak budeme muset nějak, ale určitě jo, teda taky jeden z těch nástrojů, kde to je jasný, ta symbolika s tím rokem 89, že je tady jasná. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapale, pane Štěpáne. Slyšel jsem, že v zateplených barácích často marodí lidi, chřipky, průdušky a tak dále. Co na to říká pan host, píše Jaroslav z Vysočiny. Já teď nerozumím, že marodí. Že ty baráky asi špatně větrají, jo, protože jsou neprůchozí a tudíž, že... To je jako nějaký zateplený nebo... Ano, v zateplených barácích, že prý lidi často maroděj. To jsou ty pasivní, proto já taky nejsem, to, co všichni chtějí, jo. To je problém těch pasivních baráků, že jo. Pak tam je takový to nucený větrání, odvětrávání. Ono i na to odvětrání, to zařízení není nějak drahý extra, jako kdyby někdo chtěl, jo. Ale pokud tam máte ten polystyren, jako třeba mám já 20, říkám na několika domech, protože rodina je široká, 37 vnoučat, tak těch baráků je víc. Jo, a všechny jsou zateplený těma 20. Stačí otevřít na chvíli v okno, krátký větrání, opakovaně, dvakrát za den, když to jde, třikrát, žádný problém. Nikdy jsme neměli žádnou plíseň, nic. Jo, takže já tyhle problémy nemám. To je, já nevím, to je
že se tam drží možná nějaká vlhkost, ano, nebo ano, něco ano, že to nevětrá, takového, no. Že v těch starých barácích. Nemyslím si, že by to bylo z normálně zateplenýho domu, by to nemělo být takhle, jo? Tak já mám další dotaz. Jenom co se mi to objeví. Dobrý večer, zdravím pana Kapala a hosta. Rád bych se zeptal, proč nám pořád cpou elektromobilitu, když je jasné, že to není možné reálné úplně odepsat spalovací motory. Je to záměr nás Evropu zničit? Euro 7 sebevražda. Přece nám nebude pár šašků v Bruselu říkat, co máme a nemáme dělat. S pozdravem posluchač Tomáš, 33 let, z Ústeckého kraje. Jo, no tak tady u té elektromobility a ta norma, že jo, tak vlastně i ta naše vláda se tak nějak postavila proti tomu. Oni pomaličku, velmi pomaličku proti některým věcem, viz zrušení ty dopravy ropy, tím ropovodem Družba plus tady ta elektromobilita, kde to zasahuje vlastně Škodovku a náš automobilový průmysl celý, tak tam už se jim to zdálo asi moc, kdyby to odsouhlasili, tak tam se nějak proti tomu vymezili a oni vlastně se udělala aliance států, který jsou proti tomu a dohodli se na nějakém prodloužení těch termínů a tak dále. Takže Bůh ví, jak to bude celé po tom roce 35, protože jestliže někdo řekne i včera, který je největší výrobce elektřiny v Evropě, že za 3-5 roků budeme dovozci elektřiny, ale že nevíme, odkud ji vyvezeme, dovezeme, a pokud ji dovozeme, tak to budou šílené ceny, tak prosazovat, že všechny auta budou jako na elektřinu, to je absolutně nemožné. Jako právě teďka probíhá to, že se vydala mapa, bych řekl, oblastí regionu, kde nemůžete fotovoltaiku připojit k síti. Jo, to znamená, my jak máme tu elektroenergetiku založenou na tom, že máme na západě zejména velké zdroje a potom bych řekl, z toho západního směru se přenáší ta elektřina do toho východního po celé republice, tak to nahradit systémem decentralizovaných zdrojů, aby v každý zásuvce, v každém domě a podobně, to je prakticky nemožný. To znamená, že ta elektromobilita by zkrachovala i na tom, že zkrátka to jako někdo říkal, ano, bylo nařízení, že v tom domě musí mít zásuvku jako na elektromobil, abych měl. No tak jsem to udělal, všichni byli spokojení, jediný problém, že tam k tomu baráku nevede kabel. Ale úkol byl splněn. No a takhle to je s elektromobilitou. Jo? Je to nástroj, jak nás zničit, abychom necestovali. Přesně s tím, tak. Tím nedojedete, když to začne hořet, tak ne jako polystyren, že to poznáte a čoudí to a všechno, ale z toho nevylezete, z toho elektromobilu. To bylo vidět na té lodi přes Atlantik, jak tam vezli těch 1000 lodí, těch elektromobilů, tak to hořelo celou cestu několik týdnů a nebyli schopni to uhasit, až to potopili na dno a tam to pak nějak uhasili. Tak tohle jsou elektromobily. Než ty elektromobily skutečně, než se ta elektřina začne vyrábět z čistých zdrojů, a ne z fosilních paliv typu starých uhelných elektráren, jo? A než to odstraní takové ty věci, že s tím dojedete kousek, že já nevím, někdo si koupil úplně nový elektromobil za milion, ujel s tím 100-200 kilometrů a už to šlo do opravy, to znamená poruchovost je značná. Má to prostě řadu much, na který se upozorňuje, to znamená v této době vyhlásit, že všechno budou jenom elektromobily a zrovna od tohohle roku, to mě připomíná, ano, musíme každý rok procentně zvyšovat obnovitelné zdroje. To je to samý zdravý rozum, prostě někde úplně mimo, jo, takže já to vidím, že tam ty státy, třeba jako i to Německo, Francie, se proti tomu postavili a že ještě kolem toho bude velká diskuze, že jim tam sice odklepli, že ano, dohodli jsme se po tom roce 35 jenom elektromobily a tak, ale ve skutečnosti stále vyvíjejí a zdokonalují spalovací motory. To za prvé, což za druhý, těm svědčí. Já už jsem četl, že se tato směrnice sice přijala, ale nikdy se nebude dodržovat. Ano, tak asi, no. No. Tak, jak to umějí v západní Evropě. Ano, přesně. Takže jediný, kdo to bude dodržovat, budeme my. Budeme my jako debilové. Jako vždy. Jako vždy, ano. Tak, další dotaz.
Dobrý den, četl jsem články odborníků, že zateplovat polystyrénem cihlový barák nebo z popílkových tvárnic je nebezpečné, protože se v nich do hloubky usazuje plíseň, že je polystyren vhodný jen na budovy postavené z betonových panelů. Já tomu nerozumím, jen jsem to četl. Toto se ptám, jak to je, Pepa z Ostravy. Tak ano, ono se jako říká, že to tak je, ale já nevím, jako já, co jsem teda zateplil ty domy, tak některý, jak vám říkám, tu početnou rodinu, pomalu 15 lidí, tak jako třetina, ještě víc než třetina domů bylo cihlových, starých, a funguje to perfektně a nikde žádná plíseň nic. Jako, jo, protože vlastně celá logicky, když teda mám tu cihlu, na to dám ten polystyrén, no tak domů, dovnitř mi to nejde, kudy by mi to šlo, jako nějak, jo. Já to prostě jsem se s tím nikdy nepotkal, když to je dobře i zateplený, jo, tak nevidím. Psalo se o tom, ale já tu vím o tom, mluvilo se o tom, i odborníci něco takového říkali, ale já tu zkušenost nemám, takže nemůžu říct, já nemám špatnou zkušenost s tím, že by se to někdy stalo. Tak jdeme na další otázku. Dobrý večer. Bohužel si myslím, že protesty, jako jsou ve Francii, Holandsku a tak dále, nikdy v České republice nebudou. Tenhle národ je ztracený. Čechům stačí zlevnit máslo, cukr, pivo a jsou spokojeni. Bohužel, moc bych si přála opak, ale denně to vidím okolo sebe a ztrácím víru. Děkuji, Monika. No, tak to je přesně to, z čeho já mám taky strach, protože teď klesají ty ceny na burze, nám ne, našim spotřebitelům, ale když bude zle, tak ta naše vláda dokáže, že na dobu přechodnou, to teda sníží samozřejmě zase, protože to kleslo třikrát ty ceny proti těm špičkám, co byly, no tak oni to sníží o 50%, třeba na polovinu, ale v ostatních státech to sníží třikrát, tak u nás to sníží jednou, dvakrát max a budeme pořád mít nejvyšší ceny, ale těm lidem to bude opravdu stačit, protože řeknou, hele, už se to zlevňuje a v novinách píšou, že se to bude zlevňovat dál. Ale to vůbec není pravda, jako jo, protože ono na burze se všechno zlevňuje a my máme pořád inflaci 20%. Jak můžeme mít inflaci 20%? Nejvyšší v Evropě s těma pobaltskýma. Jo, tady jenom vidíte, že to nefunguje, že to není pravda, jo. Že u nás ty příčiny inflace pořád tady jsou a pořád ta inflace tady je a když to vemete teda, tak jaký je důvod, že západní Evropa, až po Německo včetně, má inflaci do 10% a od Německa na východ je 20%. Jaký je důvod? Že všichni nakupujeme na burze plyn, elektřinu, že by to někdo obcházel? No my ne přeci, takže my máme tak 20%. Ale ty všichni, kteří to obcházejí veselé a berou ruský plyn, ropu, elektřinu, já nevím, všechno možný, a nedodržou nic jiného, vyvážejí svoje zboží ve velkým do Ruska, a mají z toho legraci, když takový státy jako my tam neobchodujou a stát zakázal našim bankám proplácet ty obchody do Ruska. On stát ví, že ty všechny státy to porušuje a nám, našim firmám to zakázal. Ano. Jen ať se ten průmysl zlikviduje. Pod záminkou ideologické čistoty. A boje a to vidíte Putinovi, to prezenství. No. Tak mám tady další. Takže já mám taky to samo, musíme s tím bojovat. No. Musím vysvětlit, že zkrátka ten stát neudělal nic a bude v tom pokračovat. No. Další. Dobrý večer, pánové. Díky za zajímavé informace i vaší práci. Také se kloním k tomu, že výrazná změna se docílí i vzhledem ke stavu Evropské unie, aby došlo k propojení vlasteneckých sil v rámci Evropy. Připomíná mě to analogii roku 89. Také by změna u nás nebyla nebýt jinde, i když nyní v opačném gardu. A mám dotaz. Dostřetla jsem se, že ten plyn má negativní vliv na hořáky i kotle. Co tomu říkáte? Díky, Marie. Já jsem to taky četl, pane Štěpáne, že ten plyn, který teďka tady bereme, takže má trochu jiný složení než ten ruský plyn a že u některých kotlů a kamen plynových sporáků je potřeba přenastavit nějak
ten systém spalování. No, tady to je, pane Kapal, zábavní. Vy určitě si budete pamatovat a mě kvůli tomu chtěli pomalu zavřít, když jsem řekl, že 20-letý kontrakt na norský plyn na 3 miliardy kubíků za rok, což je třetina spotřeby ČR, je švindl, že to je jenom ruský plyn otočený za hranicemi. V roce někdy 17-18 ten kontrakt skončil po 20 letech. Celou dobu všechny média, všichni politici vykládali, že tady máme norský plyn. A protože norský plyn má skutečně vyšší obsah síry, to je pravda, jako jo, tak vlastně by se to mělo projevit už během těch 20 let. Jak to, že se to neprojevilo? Mm-hmm. A proč o tom teď nikdo nepíše? Jinak ten norský plyn je absolutně čistý, stejný jako ten ruský. Má trochu vyšší výřevnost, ale skutečně tam má tu síru. To znamená, že teď mě vysvětlete, my bereme kotle z Německa, celý západní Německo bere desítky miliard, 30 let desítky miliard kubíků norského plynu a žádný problém. Tak tam s tím počítali nebo nepočítali, jo? Protože když je tam měď, tak to reaguje, jednak ty trubky a jednak v tom kotli něco je. Jo? To znamená, že to nějak reaguje, ale tam se potom musí dát filtr, aby to omezil, tohleto všechno, ale Kriste pane, jak to může být vina odběratelů tohle? Jak to měli ovlivnit třeba v tom kotli, nebo když tady jako všechny ty kotle, tak sem ten plyn neměli vozit a teď si vemte, teď my tady nemáme smlouvu ani na kubík norského plynu, jak se sem dostal. Teď nemáme žádnou smlouvu na norský plyn. Ani kubík. Ani kubík. To jak jsem nevěděl. To není nevěděl. To náhodou LNG zkapalněný, po kterým se nesmí psát, že je špinavej. Jako jo. Ano, co ano. To je? Protože LNG se údajně kontroluje tak, že se zkontroluje takhle výřevnost a 2-3 parametry a tím to končí. Všechny ostatní, tam máte 10-15 parametrů, dusík, CO, jako máte tam prach, ten rakovinotvorný a tak dále, jo. Prostě spousty parametrů a za každý, no, když máte normální smlouvu, když byste to porušil, to platilo desítky let, porušil, tak platí ten dodavatel obrovský penále, jo. A tady najednou někdo sem dodává něco. A teď nejde o normy ČR, který jsme měli nejpřísnější v Evropě, protože ruský plyn je nejčistší. Tak je někdo upravil ty normy, aby se tam vešel tento plyn asi hodně rychle. Jo? A nebo tady je úplně jiný plyn, namíchaný třeba s tím norským, nebo že to tady lítá všelijak, jo? Jak to je. Ale jak se může dostat ten norský, když nemáme ani kubík? Jo? Protože my máme přeci terminál nahoře v Belgii na LNG na 3 miliardy kubíků. To není na norský plyn. No tak co se děje? To nám nikdo nevysvětlil. Jo? Nicméně faktem je, že to bylo a když se tady zvedl jako takový ten protest a obavy, tak to zmizelo. A najednou někdo vykládá, on ten norský plyn je vlastně čistý a ono to bylo pár kubíků a na několika sporácích. Jo? Ono to tak bude, neboli dochází zřejmě k tomu, že sem dál vesele proudí ruský plyn. Jo, samozřejmě přes Německo a různýma oklikama, jo, protože na ten je všechno tady uspůsobený, na ten ruský, na jeho kvalitu všechno, hutě, sklárny, všechno, jo. Takže to i ty sklárny, hutě, když by tam byla ta síra, tak by měly mít velký problémy. To se tehdy řešilo, když se před těma víc než 20 lety podepisoval norský kontrakt, tak se řešilo, že má trochu jiný složení. A co s tím budeme dělat? A dělaly se analýzy, testy, všechno. Teď sem přijde nějaký plyn, norský říkají, no, ministerstvo na to nepřišlo, ani neví, že tam je. A musí na to přijít odběratelé, že to jaksi přestává hořet. Na to musí přijít odběratelé, ne ministerstvo, jo, ani žádný úřad odpovědný. A pak jim řeknou, no to je vlastně vaše vina. Jako, jo? Já si myslím, že kdyby se dali dohromady ty odběratele a podali žalobu, že to vyhrajou. Jo? Že to rozhodně není jejich vina. Jo? U nás nevyhrajou. Je jasně, že tam někdo nainstaloval. Jo, tady to bylo dělané na ruský plyn a nikdo jim neřekl, že tady bude někdy jiný. A když, tak to měli říct dopředu. Jo? Yes. Měli to říct dopředu, aby už třeba několik let to měli říct, aby se teda vědělo, že co ten plyn způsobí. A tady nikdo nic neřekl. To je prostě taková lumpárna zase z úrovně toho státu, že to je neuvěřitelný. Tak, pane Štěpáne,
pořad s vámi uteče vždycky jako voda. Máme po 9. hodině, budeme muset končit. Já vám moc krát děkuji, přeju vám hodně lidí 29. března v Ostravě. Věřím, že se tam hodně lidí Ostraváků sejde, aby si vyposlechlo nejen politiky, ale i vás odborníky. No a já se zase za nějaký čas, až budete mít nějaké nové informace, ozvu a že bychom si tady o tom popovídali zase v rádiu, ano? Ano, děkuji za pozvání a budu se těšit. Naschledanou. Já taky, naschledanou. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s energetickým odborníkem Vladimírem Štěpánem a zítra od 19 hodin tady budu mít předsedu dělnické strany sociální spravedlnosti Tomáše Vandase, se kterým se budeme bavit nejenom o dění tady u nás, ale i na Slovensku. Navázal bych na ten rozhovor včera s panem Marčekem a myslím si, že by to mohlo být taky zajímavý, abychom byli objektivní, abychom tady vzali co nejširší spektrum těch politických názorů. Tak zítra tady bude Tomáš Vandas. Já se s vámi pro dnešek loučím, přeji vám krásný zbytek večera a potom dobrou, klidnou jarní noc.